4, 3, 2, 1, start. Levá 1, 200. Probrzdí vlevo. Odboč pravo za křoví, pravá 7, neřeš, pacha, utáhne a úzká. Pravá 7, neřeš, pacha, utáhne a úzká. 70, je pravá 5 a 100. Je pravá 3 na šotolinu a 70. Je levá 4, 5 na horizont, vlevo, bacha, skočí. Do pravé 3 a 70. Je probrzdí levá 5, dlouhá, dlouhá, utáhne. Utáhne, do 5, 6, dlouhá. 5, 6, dlouhá. 70, 5, 6, dlouhá, 70, levá 4, dlouhá, probrzdí, do pravé 6, 7, na horizont dlouhý, pravá 6, 7, na horizont dlouhý, 7, a u baráku levá 4, dlouhá, probrzdí na horizont a 30, pravá 7, ostrá neřeš, horizont 30, pravá 7, ostrá neřeš, 50, levá 4, 50 je pravá 6, 7, bordel. Pravá 6, 7, bordel. Do levé 3, 70, je levá 5, 6, utáhne moc do úzkého, bacha. Utáhne moc a 70, pravá 5, 70, je brzda pravá 6, úzká, krátká, hned levá 6. Levá 6, 250, je brzda, odboč pravo za cedulí, do pravé 7. Odboč pravo, za ceduli do pravé 7. 70. Levá 6, ostrá, rozbalí. Levá 6, ostrá, rozbalí. A 30 je levá 6. 40 je pravá 6, vypust. Pravá 6, vypust. A 30 je pravá 7, vypust. Pravá 7, vypust. A 300. Prsta retardér. A je levá 7, pravá 7, levá 7, pravá 7. 250. Probrzdí vlevo. A odboč pravo za křoví, pravá 7, neřeš. Pacha, úzká, utáhne. Pravá 7, úzká, utáhne, neřeš. 70. Je pravá 5. A 100. Je pravá 3 na šotolinu a 70 je levá 4, 5 na horizont, vlevo bacha, skočí do pravé 3 a 70 probrzdí, je levá 5 dlouhá, dlouhá, utáhne 5, 6 dlouhá, utáhne 5, 6 dlouhá, 70, levá 4 dlouhá, probrzdí, do pravé 6, 7 dlouhé, pravá 6, 7 dlouhá, na horizont 7 dlouhý, a u baráku levá 4 dlouhá, probrzdí horizont a 30 pravá 7, neřeš, ostrá, pravá 7. 50, levá 4 a 50 je pravá 6, 7, bordel. Pravá 6, 7, bordel. Do levé 3 dlouhé a 70 je levá 5, 6, bacha, utáhne moc do úzkého. Utáhne moc do úzkého. 70 je pravá 5. A 70 je brzda pravá 6, úzká, krátká, jde levá 6, levá 6 a 250 je brzda odbod za cedulí na brzdu klouže, pravá 7 za cedulí, 70, levá 6, ostrá, rozbalí, levá 6, ostrá, rozbalí a 30 je levá 6 a 40 je pravá 6 vypust, pravá 6 vypust a 30 je pravá 7 vypust, pravá 7 vypust. 300 je brzda retardér, levá 7, pravá 7, levá 7, pravá 7. Levá, pravá a 250. Probrzdí vlevo a odboč pravo za křoví. Pravá 7, bacha, utáhne, neřeš, úzká. Pravá 7, bacha, utáhne, neřeš, úzká. A 70 je pravá 5, 100 je pravá 3 na šotolinu a 70 je levá 4, 5 na horizont, vlevo bacha skočí, do pravé 3 a 70 je probrzdí, levá 5, dlouhá, dlouhá, utáhne 5, 6, dlouhá, dlouhá, utáhne 5, 6. 70 je
dlouhá probrzdí, do pravé 6-7 dlouhé, pravá 6-7 dlouhá, má horizont středem dlouhý a u baráku je levá 4 dlouhá probrzdí, má horizont a 30 pravá 7 neřeš, pravá 7 neřeš, ostrá. 50, levá 4 a 50 je pravá 6-7 bordel, pravá 6-7 bordel, do levé 3 a 70, je levá 5-6, baka utáhne moc do úzkého a 70 je pravá 5 a 70 je brzda pravá 6, úzká krátká i hned levá 6, 250 je brzda odbod za cedulí vpravo, pravá 7, klouže na brzdu, pravá 7 za cedulí. 70, levá 6, ostrá rozbalí, levá 6, ostrá rozbalí, a 30 je levá 6, 40 je pravá 6 vypust, pravá 6 vypust, 30 je pravá 7 vypust, pravá 7 vypust, a 300 je brzda retarder, levá 7, pravá 7, levá 7, pravá 7, levá, pravá, levá, pravá. 250, jeď rovně. Pojedeme už rovně, jo? 250. A je levá 4-5 dlouhá probrzdí. A odboč do levé 5-6. Levé 5-6 odboč. A pravá 7 kolem sloupu úzká. Pravá 7. A 30 je pravá 6. 50 je odboč levá 8 úzká. Levá 8 úzká. 100. Je brzda pravá 6-7. Brzda pravá 6-7. Pravá 6-7. Do pravé 5 dlouhé středem a utáhne 5-6 rychlá na horizont full. Do levé 1, 150. Je pravá 1, do levé 5 dlouhé, dlouhé přes horizont dvakrát. Dlouhá, dlouhá dvakrát. Do pravé 2 na horizont full, 70, je pravá 5 dlouhá, dlouhá, konec utáhne. A do levé 3 dlouhé, konec utáhne do levé 3 dlouhé, 150. Je přes horizont a levá 5 přes horizont, do pravé 3, 4 dlouhé, dlouhé, drž. Pravá 3, 4 dlouhá, dlouhá, drž. 100, pravo horizont, přijde levá 5, 6 dnů, levá 5, 6 dnů. Do pravé 5, 6 rozbalí na horizont, pravá 5, 6 rozbalí na horizont. A 100 je brzda retarder, levá 7, pravá 7, levá 7, pravá 7. 100 horizont full středem a 100 je pravá 3 přes horizont vpravo a 70 levá 5. Do pravé 5, 6 na horizont a 70 je horizont full 250. Horizont středem, bacha za ním je 50, pravá 4. Na horizonte je 50, pravá 4. A rozbalí do pravé 3 a 250. Pravá 1 přes horizont, drž dlouhá. A 200. Je pravá 1 dlouhá, 200. Tady jedu sekundy, kurva. Nedá se nic dělat. Levá 1. 150. Levá 3 dlouhá. Do pravé 2. Do pravé 2. 150 lázenkou je brzda, brzda odboč pravou zastávky, pravá 7, pravá 7, pravá 7. 70 pro brzdí levá 6-7 neřeš, i hned pravá 6-7 neřeš. A 70 je levá 5-6 a 30 je levá 6-7, do pravé 6-7 krátké. Levá 6-7, do pravé 6-7 a levá 6-7, do pravé 5-6 a 70, pravá 3 dlouhá málo utáhne. 250, brzda u značky levá 8, u značky brzda a levá 8, levá 8. Do pravé 5 a 100, horizont středem, za ním je 50, levá 3 vřeš, do pravé 3 dlouhé rozbalí 150. Je pravá 5-6 krátká. Do levé 5 dlouhé, bacha utáhne naše, do levé 3 dlouhé, dlouhé. Do levé 3 dlouhé, dlouhé. A do pravé 1, pravá 1, 150. Je pravá 3,
i hned levá 4 probrzdí a 70 je brzda, brzda, přijde pravá 7. Pravá 7 přijde. Do levé 5-6 přes cíl 100. Levá 5-6 přes cíl 100. Dobrý, dobrý. Tam na té rovince je to na houbě, no. Tam hodně ztrácíme, ale to se nedá nic dělat, no.